Milí diváci a posluchači, vítám vás u dalšího dílu podcastu Smart Talk z brněnského studia Promo People. A dneska tu mám výjimečného hosta, Mirka Padalíka, což je majitel firmy Smarteon a on ne vždycky je v Brně, takže jsem moc ráda, že nám to dneska vyšlo. Vítám tě tady, Mirku. Děkuji za pozvání, rád jsem přišel. Já možná hned na úvod vysvětlím, že ty teďka současně žiješ částečně i v Kataru, Možná jenom pro diváky vysvětli, kde to je. Uh, Katar je uh, arabská země uh, mezi Saudskou Arábí a kousek od Emirátu. <laughs> no a jak to teďka máš? Jak často jsi v Brně, jak často tam? Uh, teď jsme vlastně na začátku tohle roku zahájili velký projekt pro katarskou armádu a mám tam tým lidí, takže vlastně většinu času jsem trávil v Kataru a zhruba jednou za měsíc jsem se otočil do Brna. Do Brna. Nebo tady kousek od Brna, že? Jak bydlíš? No, ale my dneska se nebudeme bavit o tom armádském projektu tolik, ale hlavně o tvé firmě Smarton, která má tady hlavní sídlo a showroom v Brně. Ale pojď nám říct, jak ty se vůbec dostal k podnikání. No, já jsem o tom přemýšlel, když jsem dostal pozvání tady na ten Smátok a vlastně uvědomil jsem si řadu souvislostí, na které jsem už dávno zapomněl. Vlastně uvědomil jsem si, že ta oblast, ve které teďka podnikám, to znamená technologie a IT a programy a podobně. Takže má už zárodky u mě, už už v dětství, už na základní škole, kdy jsem byl strašný nadšenec pro různé technologie a zařízení, které něco zajímavého dělají. Mm -hmm. A tehdy to bylo někdy v 80. letech, tak stejně jako ostatní kluci, tak jsem byl inspirován seriály jako Návštěvníci, kde Adam Bernau vlastně měl zachránit svět díky svým vzorcům na posun planet a podobné věci. A to prostě člověk najednou, v té, nebo to dítě v té, v té době, má takový pocit, že, že taky by chtělo zachránit svět nebo posunout svět k lepšímu. Mm -hmm. Takže tehdy jsem si prostě různě vytvářel nějaké různé zařízení a, a třeba jsem bydlel v nebo žil jsem v pokojíku a, a, udělal jsem si speciální, tehdy to bylo nemyslitelné, žádný čídla neexistuje, udělal jsem si zařízení, které detekovalo, že rodiče jdou nahoru, abych si stihl uklidit. Takže jsem vzal žiletky, které kdy, tím vlastně stoupnou na podlahu, takže se zmáčknou žiletky, mě se dalo svítit světlo, já okamžitě vím, že někdo jde. A, jde, jsem měl utajovaný, uh, v utajovaný uh, dokumenty, vlastně, které jsem nechtěl, aby nikdo viděl v šuplících, a tehdy neexistovaly trezory, nebo mě byly nedostupné, jak jsem si vyrobil vlastní trezor. A věci, <laughs> uh, nebo třeba jsem strašně měl rád matematiku mm -hmm. a jednou učitel řekl, že budeme se učit vzorce na kvadratické rovnice a já jsem jako zvídavý žák se ptal, a proč zrovna takovýto vzorec, proč takhle složitý vzorec? A on říkal, to je těžké vysvětlit, to se učí až na vysoké škole. Mm -hmm. A mě to nedalo. Já jsem přišel domů a prostě do půlnoci a počítal jsem popsal jsem spoustu různých papírů, dokud jsem to neodvodil ten vzorec. Mm -hmm. A pak jsem měl strašně dobrý pocit, že jsem tomu přišel na kloup. kvadratická rovnice je zrovna taková, jaká je. Mm -hmm. či už tehdy jako ve mně klíčivý takový ten zájem o eh, technologie, o, o matematiku, o vzorce a, a vůbec o to přijít věcem na kloup, jak funguje. No a udělat něco výjimečného do domácnosti, že jo? Tak přesně. Co ti tak. usnadní, že to možná prozradíme na začátek, že se budeme bavit o chytrých domácnostech nebo chytrém bydlení, aby to pak v tom příběhu dávalo smysl. Takže ty začal z počátky takhle na základce a pak šel skam Na střední. Uh, protože mě bavila ta matematika, tak jsem vlastně po úspěšném vzdolání talentových zkoušek se dostal na gymnázium třída kapitána Jaroše Dobena, uh -huh. kde spolu s dalšími kolegy, kteří byli zaměření na matematiku, tak jsme studovali tady ten obor. A v té době začínaly ty malé počítače, to jako ZX Spectrum, Atari a tak dál. No a já jsem měl to štěstí, že mě rodiče mohli pořídit moje první Atari 800XL. A pro mě to bylo. Hmm. Něco, to mi se říká, to byl nějaký první počítač. To byl první počítač, počítač představte si jako, jako je hodně staré, malé, pomalé písičko. Jako <laughs> před <laughs> předzvěc písička. Uh, nicméně mě to tak nadchlo, že zase něco nového, něco, co tady ještě nebylo a co umí něco, co, co jsme ještě neviděli a co může zjednodušit život, že v momentě, kdy jsem si ho dovezl domů, tak ještě jsem neměl žádné hry, to tehdy neexistovalo, žádný internet neexistoval, yes. takže jsme si nemohli stáhnout nic internetu. Neměl jsem žádné hry, tak jsem se rozhodl, že si nějakou naprogramuju, takže jsem se rychle naučil programovací jazyk a prostě během prvního týdne, co jsem měl počítat že doma, jak jsem si naprogramoval vlastní hru a to jsme pak hráli a byli jsme z toho úplně nadšení, že to byly moje prvopočátky, co se týče IT, ty jo, super, no tak to jsem o tobě vůbec netušila. No. Tak myslím si, že překvapíš ale který diváky možná co tě znají. No a, a třeba v té době, to je taková, takový unikát, na který jsem si vzpomněla včera, už tehdy jsem měl v podstatě dá se říct, jako ovládací helmu, kde, vlastně nemusíš ovládat tu hru a ten počítač jako rukama, ovládáš to jako, jako by bezdrátově. Jsem si vyrobil helmu na hlavu, kde samozřejmě by hřebíky, elektroly, takový strašně jednoduchý, jako by technicky, ale ono to vlastně umožňovalo to, že já jsem seděl v křesle a teď místo joysticku jsem měl tu helmu a ovládal jsem vlastně ty autíčka v té hře jako kýváním hlavy. Takže to by takový jako nebo, nebo tehdy vlastně neexistovalo koupit si tiskánu, to bylo tak drahé a nedostupné, tak jsme si s kamarád výrobil vlastní plotr, jako něco, co nám nakreslilo nějaké obrázky na základě obrázku, který byl v počítače. Takže už tehdy mě to strašně bavilo takové věci vynalízat a, používat a, a, zlepšilo mě to, nebo dávalo mi to dobrý pocit, že mám něco výjimečného. No, wow, tak vidíš to, tak jsi takový vynálezce a to ti bylo kolik? No to bylo na střední škole, takže to mě mohlo být kolem, nevím, 17, 18, mm -hmm. tak nějak. No tak úžasný. No a co bylo dál, jaká byla vysoká? No, Zájem o počítače mě zůstal a natolik nadchl, že jsem se rozhodl ze střední školy jít na informatiku a studoval vlastně informatiku na vysoké škole. Nečekaně. Nečekaně překvapivě a jsem za to rád, protože mi to hrozně bavilo. A nicméně během těch studií člověk požívá takový ten studentský život a na to programování a tak dále nebyl moc čas. Nicméně byla řada jako příležitostí, které už byly takové zárodky jakoby podnikání. Některé byly jako vyloženě Předmět náhody, že jsme třeba šli s kamošem z Deniazink, můj nejlepší kamoš tehdy, tak jsme šli po náměstí a najednou zastavilo nějaký auto a řekl, kluci, nechcete si přividělat a říkáme v čem? No, my tady zakládáme nový časopis, jmenuje se Inzad Express a chtěli bychom někoho, nějaký kameloty, který by to prodávali. Tak už říkáme, proč ne? Takže jsme prostě z ničeho nic stali kameloty <laughs> ze dne na den a bylo to historicky úplně první číslo Inzad Expressu. Tak. Takže a dodneska myslím, že ten časopis vychází, takže jsme pišní, že jsme prodávali první čísla. a tím jsme si začali postupně vydělávat, jako ostatní studenti měli prázdné stoly a my jsme vždycky na stolech měli spoustu mincí, které jsme dostali. <laughs> baněnský večerník jsme tehdy prodávali a takové věci. Nicméně, když jsme, jsme čichli k tomu podnikání a bavilo nás to, tak jsme říkali, pojďme zkusit něco většího. Mm -hmm. A tehdy se nějak naskytla příležitost vlastně dělat brigády pro studenty. Takže jsme uh, si založili firmu, jmenovala se to Job Service a ano. protože jsme nechtěli jako, chtěli jsme mít každý svoji s tím kamošem, mm -hmm. takže jsme si založili KT Job Service 1 a KT Job Service 2 <laughs> a aby jsme měli jako prestižní funkci, říkáme oni chcou po nás funkci, tak co tam dáme tak jsme se stali prezidenty, takže <laughs> <laughs> už tehdy vlastně na vysoké škole jsme každý z nás byl prezident své firmy a ta firma byla úspěšná jako firmy měli poptávku po studentech, my jsme měli ke studentům přivezený přístup, takže jsme založili kancelář a studenti k nám chodili a vzrostlo se to až tak, že jsme měli 1200 zaměstnanců. Sice jako dočasných, ale přece jenom. Takže tak krásný. I finanční úřad byl z toho v šoku, jak to, že nás neznají, když jsme takhle velká firma. Přitom jsme byli <laughs> relativně malá. Ale to tehdy bylo jako zajímavé. To jsem tehdy poprvé přičichl k podnikání. Mm -hmm. Ale po určité době mě začalo vadit, že je to mimo obo. Přece jenom jako paráda, vydělávalo nám to a podobně. Ale já jsem z IT a technologie, a to mi v tom chybělo. Hmm, Takže chápu. jsem za to vrátit se k oboru, a což jsem vlastně po vysoké skutečně udělal. Firmu jsem prodal nebo předal vlastně tomu partnerovi. A funguje to dneška. Já myslím, že to funguje do dneška. Už no. mi ten název jako je povědomý. <laughs> no, konu... Brigády pro studenty a myslím, že to funguje do dneška, hmm, ale tak. já už v tom <laughs> Takže uh, po absolvování vlastně střední školy, ne, po absolvování vysoké školy, univerzity, tak jsem se rozhodoval kam dál a tehdy jsem chtěl dělat civilní službu, protože jsem nechtěl jít na vojnu, ale nestihl jsem podat přihlášku a tehdy mě nabídla jedna softwarová firma, že kdybych pracoval u nich, tak můžu vlastně dělat, odkroutit jakoby vojenskou službu a zároveň dělat u počítačů. To mě tehdy hrozně jako nadchlo, Ideální. takže jsem tu nabídku <laughs> přijal Uh, tehdy jsem musel jít ale na první měsíc vlastně na uh, takzvané vojenské cvičení, jako přípravku. A te, tam taky zjistili, že umím počítače, takže mě hned dali vlastně na oddělení počítačů. No a pak ta firma, vlastně, která dělá pro vojenskou akademii, tak mě chtěla přetáhnout k ním, abych šel dělat na ty jejich projekty, ale oni mě nechtěli na tom útvaru dát. Oni říkají, ne, my regumí, počítače, my ho nedáme. No a tehdy jsem si poprvé uvědomil, jakou má člověk cenu, protože ti z té vojenské akademie přišli a řekli, když my vám dáme počítač, dáte, dáte nám Mirka, jo. <laughs> a oni mě opravdu vyměnili za 486, to je <laughs> počítač, který je dneska je historicky. Takže hmm. prostě útvar dostal počítač a oni dostali mě a, od té doby v té firmě pracuji vlastně až dodnes. No. Fakt, jo. A kolik je let? No to už je hodně let, to už je 28 asi let nebo tak. Ne. Ty jo. Takže, ale to se jim vyplatilo teda za ten počítač. A jo? <laughs> no to určitě. No a co jsi teda začal programovat? No tak tehdy vlastně jsem si vyzkoušel vlastně a za co jsem do dneška vděčný, všechny možné pozice, které vlastně v té IT oblasti člověk může mít. Začal jsem jako nějaký správce databázových serverů, postupně jsem vyrostl jako uh, vedoucí infrastruktury, že měli na starosti všechny počítače, sítě a tak dále. Uh, potom uh, jsem vedl technologický tým, že vlastně jsme zjistili, že ty programy jsou obrovské a nestíhá se to programovat, a tehdy bylo 100 lidí jako v té firmě a stejně to nestíhali programovat, tak hmm. jsme udělali Vlastně automatický nástroje, které sami programovali. My jsme tomu říkali šablony, že pomocí šablon vlastně oni předpřipravili něco a ten, ten, náš generátor, který my jsme vytvořili, tak vygeneroval prostě veškerý ten kód na ten informační systém. Takže ten informační systém pak měl třeba tisíc uživatelských obrazovek a hmm. přitom se to zvládlo v relativně jako v malém počtu lidí. Takže to, to byla další jakoby pozice. No postupně jsem si prošel přes hlavní programátor, že jsem učil standard, jak programovat, hlavní designé, to znamená, jak, jak má vypadat architektura těch systémů, až pak do nějakých manažerských pozic, kde jsem vedl nějaký tým na vývoj toho produktu, pak divizi a podobně. Čili dlouhou dobu, vlastně prošel jsem všema těma pozicemi a to mělo jednu hroznou výhodu. Že když mě pak někdo řekl z mého týmu, že tohle nejde udělat, tak to jsem jako dokázal krásně oponovat. Říkám, ne, slovo nejde, prostě v mým týmu neexistuje. <laughs> Říkám jenom, jak dlouho to bude trvat, ne, jestli to jde nebo nejde. Jo, takže, mm -hmm. takže mě nemohli opit jakoby rohlíkem. Je, jo, chápu. A to jsem, z toho jsem těžil až, až později, když jsem se dostal do, do nějakých obchodních uh, rolí v té firmě. No. A dneska si v té obchodní. Uh, v podstatě teď už jsem čistě v obchodní, jako, trošku mě to bylo líto, protože to IT mě byl, fakt bylo blízký, ale my jsme vyvinuli perfektní produkt, ale neměli jsme do zákazníků a bylo jasný, že pokud nebudou přímí, tak, tak vlastně takový tým uh, není možný udržet. Tak jsem se začal trošku zajímat o obchod a z, vlastně zaměřil jsem se na získávání zákazníků. No a bohužel, to bylo, ne, bohužel, jako bylo to úspěšné, ale bohužel pro moji uh, technickou kariéru jsem se do toho obchodu musel ponořit naplno. Takže zákazníků jsme získali spoustu. Vlastně tehdy jsme soutěžili s naší německou konkurencí, která tehdy měla asi 13 zemí, my jsme měli jednu nebo dvě. Mm -hmm. no a, ale začalo se dařit, zjistili jsme, jak těm zákazníkům přinést to, co opravdu chtějí, a, a otočili jsme to ten poměr, takže pak my jsme měli najednou 16, a no, oni měli 14. Jo. Super. No a, a, a Pokračovalo to dál a, a dneska, dneska vlastně už máme téměř 23 zemí, kde ten náš systém se používá a oni někde zůstávají na nějakých 15. Jo. Takže, takže mm. to byl obrovský úspěch, ale díky tomu úspěchu jsem se pak už nedostal zpátky k programování, no, což mi někdy chybí, ale už jsem si na to zvykl. <laughs> <laughs> ale vy nahradil jsi to pak tou svojí firmou? No, hlavně tehdy, co jsem se naučil, protože jsem hodně by investoval do sebe rozvoje. Četl jsem mm -hmm. spoustu knih, všichni ostatní četli nějaké detektivky a science fiction a podobně. Já jsem neustále četl knihy o sebe rozvoji, jak jednat s má, jak se zlepšovat a tak dále. Neustále jenom tohle. A pak jsem z toho jako dokázal těžit, protože najednou ti zákazníci jako vnímali, že jim někdo rozumí a, a najednou byli mnohem vstřícnější a chtěli ty produkty od nás bez ohledu na to, co, co jim někdo jiný nabízí. A takže uh, todle mě uh, jako natklo a pozbuzovalo a, a tehdy uh, hodně lidí považovalo mě za snílka. Jo, já jsem říkal, hele jednou, tehdy jsme měli asi pět zemí, a říkám, jednou ten náš produkt rozšíříme prostě i mimo Evropu a za hranice a tak dále. A všichni říkali, jo, jo, ty jsi snílek. Hmm. Dokonce tehdejší project manager Robert Gal se jmenoval, tak se se mnou sadil. Říkal, hele, když to dostaneme do těch, a těch zemí, tak budeme to bodovat, jo? A když to dostaneme třeba do Austrálie, tak to bude za 10 bodů. A úplně jako něco úplně nereálního, něco mimo realitu, tak třeba Japonsko. Tak Japonsko bude za 20 bodů. Jo. A ty normální země jako Finsko a tak dá by za jeden bod. Jo. No. A to mě tak jako, jako motivovalo, že říkám, ne, to prostě musím. Jo. A skutečně dneska prostě Austrálie, australská vláda používá náš produkt a Japonsko taky. Teď zrovna, zrovna včera jsem pracoval na nabídce pro Japonsko. No, tak super, no tak to gratuluju. Ty jsi dneska ředitel pro mezinárodní vztahy, dá se říct. Uh, ano, ředitel pro mezinárodní trhy Uhum. A mým uh, vlastně hlavním úkolem je jednak získávat nové projekty, nové zákazníky, to znamená BDM, Business Development Management, uhum. a plus uh, koordinovat, aby to, co slíbíme, tak se taky dalo jako vyvinout. A u těch hodně uh, řekněme důležitých a lukrativních projektů, jako byl třeba projekt pro uh, Spojené arabské emiráty, a pro ten Katar, tak jsem i na místě a dohlížím, aby ten projekt vlastně, uh, dopadl dobře, mm -hmm. protože je pro filmu uh, klíčový. Což vlastně se dělo před COVIDem asi tři roky v Emirátech, Abu Dhabi, a teď se to děje v Kataru. No, tak to je super, tak teďka chápeme, proč jsi někdy v Kataru někdy tady a kolik jsi tam nejvíc řídil lidí? No, uh, tehdy vlastně to nebylo o. Když jsem byl ještě, ještě v Blně, před tím výjezdem tady do těch zemí, tak to jsem měl pod sebou asi 30 lidí, plus mm -hmm. minus někdy víc, 40, jakožto ředitel divize. Nicméně, po té, co jsem přešel do té obchodní role a dělali jsme tady ten projekt, tak uh, ono získat takový projekt, se ještě trošku vrátím, uh, v takové zemi, jako jsou Spojené arabské je strašně složitý mm. a, a téměř nemožný. A proto jsme řekli, musíme přijít s něčím, jako, co, je naprosto natchné a osloví. A nebylo to jednoduché, protože oni chtějí, Emiráty chtějí všechno nejlepší na světě. Jak, to není ani, jo? Pokud to není ve všech ohledech nejlepší na světě, tak oni prostě o to nemají zájem. Mm -hmm. Tak tehdy mě napadlo udělat něco jako All-Star Team, jako vybrat si ze světa ty největší špičky v tom oboru, kterým vlastně my jsme programovali nebo vyvíjeli a zkusit jim nabídnout all-star tým, který jim vlastně udělá všechno od úplné nuly až, až vlastně e, do konce. A to je velmi nadchlo, to se jim zalíbilo a najednou prostě koncept all-star týmu, přestože začátku všichni mi říkali, hele, ty jsi zase snílek, to nikdy ti lidi na ten projekt dělat nepůjdou, nějaký all-star tým to nikdy neprodáš, to prostě nemůže nikdo prostě chtít. Jo? A najednou se prostě stalo, že lidi na to kývli, Máme tam jedno z největších expertů vlastně na tu obraz světových, který vlastně dělal čermena skupině 63 zemí a hmm. poté, co odešel jako do důchodu do toho pracovního, tak uh, přijal nabídku pracovat vlastně v našem Allestále týmu. Máme tam Jordánce, Slováky, Čechy a tak dále. Takže ten tým na místě uh, je zhruba do deseti lidí. Mm -hmm. Ale jsou z různých oblastí, z různých zemí a pomáhají ne jakoby budovat ten software, ale vůbec pomáhají vybudovat organizační strukturu v té dané zemi, která umožní té zemi začít používat ten software a pak se následně propojit a vyměňovat si data s dalšíma zeměma. Takže my vlastně propojujeme po informační stránce vlastně jednotlivé armády světa. Mm, tak to je krásný. A určitě i užitečný, že jo? aby se nestrácely nějaký ceny informace a bylo to efektivní. Je to hlavně, že jim to přináší obrovské úspory, protože oni třeba nakupovali za stovky milionů zboží, který už měli, ale nevěděli, že ho mají. A díky tomu našemu systému se jim tam všech v tom udělá pořádek a najednou ušetřili obrovské peníze. Takže, takže je to bylo jednoznačně jako zajímavé. A nejenom, že to ušetřilo peníze, ale zrychlilo to třeba nějaký mezinárodní mise, když byli, kde se účastnili pět armád světa, tak najednou prostě oni dokážou objednávat náhradní zboží a, a vybavení vlastně na to bojiště v řádech hodin až dnů. Předtím to byly týdny mm -hmm. až měsíce. Takže je to určitě užitečné. Mm -hmm, no, tak to věřím. No a mě by zajímalo, jak dlouho tam žil v těch Emirátech. V Emirátech ten projekt, který jsme dělali, tak byl v Abu Dhabi. Mm -hmm. A taková ta aktivní účast tam byla dva roky téměř naplno a pak rok jako střídavě částečně doma a částečně tam. No a uh, už vlastně tehdy uh, mě zase začalo chybět uh, to podnikání, <laughs> které od jsem si odpočinul uh, vlastně tím, že skončila vysoká škola. A uh, už tehdy v té době jsem měl vlastně doma na mým domě vlastně nějaký smart systém, jmenoval se Egon. Mm -hmm. A ten začátku sice uh, trvalo dlouho, než se to nastavilo, protože se pak ta firma, která mě to instalovala, přiznala, že jsem byl její první zákazník v Česku. <laughs> Takže oni se to vlastně na mě zkoušeli, já jsem byl nějaký pilotní projekt, ale tím, že jsem si to uměl sám jako naprogramovat, tak oni toho oni z toho těžili. Takže já jsem Jasne. po nocích místa odpočíval, tak jsem programoval svůj smart home, A nakonec jsem to jako vyladil do podoby, která... Mě vybavovala a uh, pak mě začalo být líto, že že i ostatní to nemají. Jo? A jaký to byl rok, ať víme, kdy ty začínáš se svojí chytrou domácností? No, tak tu už mám 15 let. Tak to je <laughs> takže, krásné. Takže ta zkušenost je už více jak 15 mm -hmm. letá. Nicméně to, že jsem se rozhodl, že bych to chtěl uh, nabízet i ostatním, protože jsem viděl, že skoro nikdo to nemá, ten, uh, ten efekt byl jakoby no, bez zesporu jakoby výhodný nebo příjemný, jako žil jsem mě v tom dobře a bylo mě líto, že, že to nemůžou někdy ostatní, tak říkám OK, tak zkusíme, uh, zkusíme, to nabízet i ostatním. Takže, a jak jinak než přes firmu. <laughs> že jo? Takže, takže, jsem se rozhodl tehdy, že si v roce 2016 si založím firmu. Uh, dali jsme jméno, nebo dal jsem jméno Smarteon, což bylo vlastně, chtěl jsem něco smát, protože byl smartphone a všechno bylo smát, tak já jsem chtěl taky smát film. Ano, ano. <laughs> smart network, jo, taky, no. <laughs> <Chápu> tě. <laughs> no a uh, smart, uh, Smarteon je smart extraordinary. To eon byl takový jako uh, přípoj, mohl to být smarton, ale nakonec jsme... To, z, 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 to, to smarton. Výjimečný, ano. Uh, a tehdy, jsme, tehdy jsem říkal, OK, tak tohle bych tě určitě dělat. Měl jsem štěstí, že, štěstí, že tehdy jsem potkal vlastně svého kolegu Vojtu Zavřela, který uh, měl chytrou instalaci u sebe v bytě. Takže byl v podobné situaci, jak já. Taky žil ve smart systému a taky mu bylo líto, že ostatní to nemají a to nemohou mít. Takže jsme to dali dohromady, já jsem založil firmu, on přinesl vlastně ten koncept, vybrali jsme uh, vlastně dodavatele toho hardwareu, Luxon, což byla jedna, a do, do dneška je jedna z největších a nejzajímavějších nej, uh, značek tady na ty smart homey. A vám dodává jsme, jako ten hardware na to? Uh, ano, dodává skoro veškerý hardware a hlavně uh -huh. to srdce toho, toho smart homeu. Náskus no vysvětlit lidem, co to vůbec neznají, a bydlí jako v normálním bytě nebo domě. Co jste, Na čem to začínalo, protože ta doba taky samozřejmě postoupila, tak co ti to ulehčilo na začátku a jak to funguje? Tak ten můj původní smart systém, který jsem měl, tak mě ulehčil v tom, že jsem, že jsem měl třeba obývák a, uh, obývák a kuchyň, tehdy byla stejně velká jako celý náš byt, ze kterého jsme se předtím stěhovali, mm -hmm. což znamená přes 70 metrů. A samozřejmě to znamená, že tam je asi 17 různých svítidel a teďka různé žaluzie, závěsy a teď klimatizace, topení, krp, spoustu různých technologií. A pokud bych chtěl každý ten prvek nějakým způsobem ovládat, tak bych tam musel mít minimálně 15 vypínačů, jo? Uh -huh. což říkám, to jako je absolutně nereálné. Uh -huh. Takže vlastně díky tomu, že se na mě ten smart, tak jsem si všechno vlastně nastavil přes různé scény a podobně, že to bylo strašně jednoduché. Prostě přes jednak jsem měl dálkový ovladač a jednak jednoduché tlačítko, pomocí kterého vlastně ten systém se sám jakoby nastavil třeba na scénu. Já nevím, teď se chci dívat na televizi, tak on automaticky pustí televizi, podsvícení za televizi, zatáhne rolety a, a, zhasne světla okolí, které by mě rušili tu, tu televizi. A to, to, je jediný jako kliknutí na tlačítko nebo dálkový ovladač. Nebo přijde návštěva, dám režim party, svítí se všechny mm. možné světla, některé barevně a, a, a prostě ne, nemusím obcházet milion mm -hmm. vypinačů a podobně. večer automaticky, když se setmí, tak mě stáhne prostě rolety, takže zase se nemusím starat, jestli sousedi vidí, když ve svítíme k nám nebo ne a hlavně jako, že nám to zastíní. Takže e, topení samozřejmě si to hlídá samo a zavlažování na zahradě. E, obrovská výhoda je, že třeba večer jdu spát a my spíme v prvním patře. A v přízemí uh, jsme chtěli zastřežit, aby kdyby tam náhodou někdo se dostal, <laughs> koho tam nechceme, tak yeah. <laughs> aby my se dozvěděli. Takže stačí začnout jediný tlačítko a smát vlastně pozasí na úplně všechny světla vlastně v prvním patře, venku a tak dále, od odpojí zásuvky, které chci odpojit a prostě připraví ten dom dům na režim spánku. Yeah. Jediným tlačítkem. Jo? Takže, a pak ráno, když se vstávám, tak si odkóduju to spodní patro, a on už ví, když je světlo, tak mě automaticky rolety, rozsvítí. Pokud je někde přítmý, tak mě osvítí tam, kam potřebuju. Pokud je ještě tma, že jsou třeba jenom do ledničky, tak vlastně nevytáhne rolety, protože to je nesmysl v noci vytahovat rolety a podsvítím jenom tam, kde potřebuji, abych trefil do ledničky. <laughs> Já ví, že nasváču, jo, víš, když nás jo. A tady, či, či, to byl jakoby systém před těma 15 lety, už tehdy tohle uměl. Tak to je krásné. No. A dneska, dneska, je to ještě jako mnohem dál. <laughs> to si myslím. <laughs> to, proč to mnohem dál, je, protože se na nás valí stále více technologií. V podstatě dneska už cokoliv si koupíš, tak už má nějaký režim ovládání přes mobil Teď jsme si nedávno koupili uh, myčku na nádobí, jo, nebo mikrovlnku, nebo ledničku. Cokoliv si kupuje pračku teďka jsme si kupovali, všechno už je jak, jako by smát a má to vlastně svoji vlastní aplikaci, kterou jako na to můžeš, jako pomocí které to můžeš ovládat. Ale hmm. to jako je z začátku zajímavé, že se s tím hraješ pár hodin, hmm. ale pak tě to začne nesmírně jako otravovat. Jo? Jako furt ti pípá, že vyměň sůl v myčce a já nevím, co všechno, a, hmm. a místo, aby zřešila důležité věci, tak, tak tě furt dotravují nějaké aplikace hmm. a hlavně jich máš spoustu a teď nevíš, kterou máš pustit. Hmm. je to v podstatě antipatent toho smartu, paradoxně. Jo? Čím víc máš smart zařízení, tím je to méně uživatelský příjemný a tím je to větší jako otrava pro ty, pro ty uživatele. To je možná to, i čeho se ti klienti dneska bojí, ne? že to tak. nebudou moc ovládat, přesně nebo tak. se rozbije jeden ovladač a už neotevřu okno ani. Přesně tak. Proto přesně tak. Mm -hmm. teďka ta nová generace těch uh, smart systémů, kterou smart jako dodává, tak hlavním cílem je co nejvíc to zjednodušit. To znamená ne přidat další ovládače a tak dále, ale co nejvíc to zjednodušit. Takže ideálně ten dům by měl vědět, co ty potřebuješ, protože se to jakoby naučí nebo mu to ti projektanti v podstatě nějak naprogramujou. A on prostě ví, že když, je, když se setmí a je někde přítmí a ty tam deš, tak pravděpodobně si tam chceš osvítit. Tak tě svítí sám, takže vlastně hmm. nepotřebuješ. Ty nepotřebuješ vůbec žádný vypínač a už vůbec ne mobil. Jakoby, jo? Hmm. Ovládat něco mobilem je opravdu pro geeky. Jo? A ty, když si chceš zasvítit nebo chceš zatáhnout žalozí, tak nebudeš vytahovat mobil a ťukat tam jako heslo a já nevím, co všechno. Yeah, yeah. Ty prostě chceš, aby se to nejlépe stalo samo, protože ten dům ví, že to tak obvykle chceš, yeah, no. nebo že to, to tak má být, a, a zařídí to jako by sám. A když už chceš něco změnit, uh, nebo chceš něco, co on nemůže předvídat, že chceš, no tak pak co nejjednodušší, tak to řekneš hlasem. Jo? Mm. To máme zákazníka v Dubaji, uh, který prostě se nejvíc schválí tím, že přijde domů. A teď si sedne do křesla a řekne, chci se dívat na televizu. anglicky samozřejmě. A najednou prostě systém udělá to, že mu zatáhne žaluzie osvítí světla, scénu za televizou, pustí zesilovač, nastaví ten program na televizi, jo, vám prostě nám samozřejmě klimatizaci upraví a tak dále, on prostě sedí a, teď říkáte, vidíte? a mně stačilo to říct, jo? To ani, ani nepotřebují sluhy. no, to jsem si chtěla zeptat, tak je největší rozdíl mezi tím arabským světem a klientama tady, protože ty jsi to vlastně ještě neřekl, že založil s pobočkou i tam. Tak, v podstatě, když jsem asi Půl roku nebo nějakou dobu pobývá v tom Abu Dhabi, tak jsem zjistil, že po večerech a po víkendech mám nevyužitý čas a nechci se mě trávit někde po bárech, mm -hmm. tak jsem si říkal, proč to neskusit a nezaložit pobočku na Smart home i v Dubaji. Uh, Dubaj je lepší na podnikání než Abu Dhabi, mm -hmm. Abu Dhabi je takový, jako trošku spící město nebo takový klidnější, Dubaj je takový to biznisový, kde se točí mm -hmm. veškerý biznis. Tak tehdy jsem si založil pobočku v Dubaji. Všichni mi říkali, že jsem úplný blázen, <laughs> že to prostě buď nejde, anebo že, že to nemá šanci v podstatě nikdy na žádný úspěch. Ale podařilo se. Postavili jsme tam vlastně nádherný showroom. Doteďka vlastně máme propagační videa z toho showroomu. chodili nám tam velmi vzácné návštěvy. Měli jsme vlastně spolupráci s místním vlastně právníkem, rodilým, rodilým uh, emiráťanem. A poměrně se jakoby dařilo. Uh, a získali jsme právě i uh, zákazníka jednoho z našich největších, uh, který byl uh, expat, to znamená, to byl Jihoafričan, který se přestěhoval před deseti lety uh, do uh, Emirátu a uh, takovýto lidi expati nemají ve zvyku si najímat sluhy, které jim dělají všechno. V podstatě oni jsou jako by, to je takový ten evropský nebo americký styl, mm -hmm. že radši jim to udělá technologie, než, než aby uh, najímali nějaký sluhy. Když to arabové, a to se dostávám k tomu, co je tam jiný, ti, ti lokálci, ti na všechno mají sluhy. V podstatě tím od uklízení až po zatáhnutí závěs a uslání postele a, a, přinesení vody nebo čehokoliv kafe, na všechno tam mají vlastně Filipince a a sluhy, služky a podobně. A to je náš největší konkurent tady v těch zemích. Yeah. <laughs> Protože oni, oni prostě, počmi, bychom si kupovali smát, když já chci prostě, já nevím, otevřít okno, tak místo, abych, já nevím, zmačk tlačítko, tak já řeknu Achmed, zavři okno, nebo otevři yeah. <laughs> A je to. Jo, takže, <laughs> <laughs> takže to mi je rozdíl v té mentalitě. Mm. To je první. A druhý je, že Uh, oni to nedokážou jako by uh, ocenit. Oni si myslí, že je něco smát, už když dálkovým ovládačem umím otevřít okno, tak už je to smát, ale to není smát. Jako pro nás je smát, když se to opravdu chová, tak aby to tomu uživateli kompletně ulehčilo život a to oni ještě moc nechápou. Oni mají takový jako jiný, jiný, styl fungování. Ale postupně se nám dařilo jim hmm. to jakoby ukazovat a tím, že jsme měli showroom, tak oni tam vždycky přišli a ty to viděli, jak se to všechno chová, jak, jak, se to všechno samo děje a krásná hudba, podbavená ve všechno. No, tak tak se jim to líbilo, ale strašně dlouho tam všechno trvá. Tak oni třeba začnou stavět dům a, a třeba za deset let udělají druhý patro a tak. Takže prostě. No, <laughs> vlastně, tam no, je času dost. Tam je času dost na všechno. Takže, <laughs> takže to bylo tak jako další překážka, kterou se museli čelit. Ale jinak jako obrovská zkušenost. Jako jsem za ní hrozně vděčný a v podstatě díky, nebo kvůli covidu jsme museli tady tu pobočku uh, vlastně přerušit její provoz, protože to nebylo jak u nás, že, že se řeklo OK, tak teďka 14 dní je lockdown a mm -hmm. pak už se to zvolňuje. Tam prostě řekli půl roku, nikdo nesmí výjít ven a, a to opravdu jako nesměli. Jo? To znamená, že tam třeba moje zaměstnankyně, Maročanka vlastně chtěla si jít nakoupit a tam, tam se nedalo výjít ven si nakoupit. To musela poslat vládě žádost uh, o vycházku, a až teprve ti to schválili, tak. Tak dostala z nějaký číslo a mohla jít ven, a když je zkontrolovali, tak si jim ukázala to číslo. No, ona to nedostala, protože ji to neschválili, takže mě prosila, Miroslavem mohl bys mě vlastně poslat zalítky do showroomu, já si potřebuji nakoupit, jo? Takže já jsem musel poslat e-mail, prosím, Hudo, Dí a zalítky do showroomu, <laughs> a díky tomu dostala vycházku. jo? Takže, Ježiš, tak to takže tam to bylo opravdu jako by strašně dlouho jako zavřený, a ten mol, nakonec, ve kterém jsme měli ten showroom, tak mi začali rekonstruovat. Takže my jsme se rozhodli, že ho celý jako přesunem do Česka a filmu jako zamrazíme a budeme ty zákazníky obsluhovat přímo z Česka, což vlastně děláme do teďka. Vlastně ten covid už sice je jakoby pryč, ale uh, samozřejmě musíš tam mít tým lidí no, jasně. a uh, je lepší to obsluhovat z Česka. A jestli to někdy otevřeme nebo ne, to je zatím ve hvězdách. <laughs> Takže aktuální bobočka hlavní v Brně, ale obsluhujete klienty předpokládám po celé republice. Uh, obsluhujeme klienty po celé republice, máme i instalace v Německu, v Chorvatsku, a v té Dubaji, takže, takže zatím se to daří. A tím, že uh, umíme všechno dělat jakoby vzdáleně a máme naprosté profiky na IT a na bezpečnost, tak dokážeme prostě, uh, z Brna prostě udělat zásah, uh, nějakou úpravu nějakou klienta prostě v Dubaji, jenom prostě na pár kliků. Takže, a aniž by to ohrozilo nějak bezpečnost nebo mm -hmm. to snížilo komfort tomu klientovi. No tak to je super. A kde tady máte popočku? V aktuálně máme na Kaštanové v centru bydlení, což byla jedna z největších vlastně pozitivních věcí, kterou jsme se rozhodli udělat ze smartonem. My jsme začínali na křenové, mm -hmm. kde jsme měli taky showroom, taky byl pěkný a fungovalo to tam, ale nebyla tam ta správná klientela. Když už jako někdo chtěl smart home, tak jsme ho tam museli přitáhnout. Když to na Kaštonové, kde jsme začali spolupracovat vlastně s Centrem bydlení a, a vlastně s Radkem, který je vlastně spolumajitelem celého toho areálu, Uh, tak jsme našli perfektní symbiózu, kdy vlastně centrum bydlení uh, je prostor, kam téměř každý, kdo chce dneska stavět a chce to mě trošku na úrovni, tak zavítá a, a, má tam všechno. Od hrubé stavby přes uh, keramiku, přes vybavení koupelen, vybavení interiéru a tak dále. Takže tam jezdí prostě lidi, kteří opravdu myslí uh, bydlení vážně, aspoň na té, na té vyšší úrovni. A tím pádem je přirozené, že pak uh, chcou i vlastně aby to celé bylo uh, automatizované, to bylo, nebylo statické, ale aby to bylo i dynamické. To znamená, aby jim to přinášelo nějaký komfort a tam najdou nás. Takže jim to krásně všechno předvedeme, jak to funguje. Máme tam velice krásný vlastně, showroom. Ano, potvrduji, byla jsem tam. <laughs> kde, kde řadu těch technologií uh, můžeme ukázat. No a uh, máme vlastně relativně nového CEO, což vlastně, jak já stále říkám, byl jeden z největších přínosů uh, dubajské pobočky, že tehdy tam s náma spolupracoval uh, Tomáš Lamač, uh, který ještě zároveň dělal pro uh, jinou firmu. No nicméně uh, jsme se dohodli, že ho přetáhneme uh, sem do Brna, do Česka. A což se povedlo, a Tomáš vlastně už více jak rok pro nás pracuje a stal se z něho vynikající CEO, takže teďka vlastně všechno koordinuje, řídí a podobně, takže já se můžu věnovat těm svým armádním projektům a, mm -hmm. a vím, že firma je v dobrých rukou a samozřejmě stále Ojta zavře tomu, dává ten, jo, ten, ten mozek a vymýšlí ty produkty a to zlepšení těch technologií, přichází stále s něčím novým. Jo, máme tam Lukáše Matěnu, který je naprostý expert v oblasti smart homeů a má takovýto srdce dělat něco i jako pro druhý lidi. Takže vlastně i díky tady tomu jeho zaměření děláme projekty nejenom pro klasické hodiny domy, ale děláme třeba pro nemocnice nebo ústav pro lidi postižený autismem. Mm -hmm. Takže... Tak to nám třeba nějaký příklad. Co jste jim udělali, jak jim to pomohlo? <laughs> v podstatě bylo to, to bylo velmi, velmi dobrý, dobrá story, kterou vlastně rádi povídáme, že to takový jeden z největších, jakoby nejviditelnějších přínosů tady toho řešení. Bylo nejen to, že jsme jim uspořili počet uh, lidí, kteří se o ty nemocní musí starat, protože oni mají nedostatek lidí, potřebovali minimálně tři lidi a díky našemu systému vlastně ta potřeba klesla na jednoho. Takže v podstatě jeden ošetřovatel stačí obsloužit uh, celou řadu vlastně těch pokojů nebo těch oddělení, protože mu pomáhají tady ty technologie. Mm -hmm. A jedna z takových jako pelíček je, že u lidí s autismem oni mají trošku jiný chování než normálně lidi. To znamená, uh, zejména v nějakých krizových situacích. Mm -hmm. Takže kdyby klasicky začalo, hořet a vyhlásil se poplach, tak co oni by udělali, oni by zalezli pod postele a už by žádný vychovatel je tam nikdy nedostal, protože jsou silní a prostě nevytahli by je tam. Tak proto jsme vymysleli koncept, že místo, aby začal hrát Alám, tak jim v případě požáru začne hrát písnička, na kterou oni jsou už předtím těma vychovatelmi naučení, že znamená jde se na vycházku. Takže prostě, jo, oni je systematicky učí, hraje tahle písnička, jdeme na vycházku a opravdu chodí. A pak najednou, když je požární poplach, tak hraje písnička a oni jsou usmívaví, protože jdou na vycházku. A tím je dostaneme ven a, a, všichni jsou v bezpečí a všichni jsou happy. Jo? No to je super nápad. <laughs> nebo další věc, uh, třeba jeden z požadavků byl, že nesmí být nikde žádný tlačítka, protože tady ti lidi prostě dělají to, že se třeba tisíckrát jo, zmačkli, osvítili, zhasli nebo žaluzí a tak dále, tak dlouho, dokud se to nespálilo. To neustále museli měnit tlačítka, či jedno ze mm -hmm. zadání bylo žádný tlačítka, žádný ovladače. Ono se to musí chovat samo. Když se setmí, tak se zatáhnou rolety, a takže, takže oni v podstatě nemůžou nic jako negativní ovlivnit, jsou tam šťastní, když se něco stane, šťastně odejdou <laughs> ven a všichni jsou spokojení. <laughs> to je paráda. No a co je teďka taková aktuálně největší vychytávka? Jak se to posunulo za ty roky od té doby, co jsi říkal, co jsi ty naprogramoval před 15 lety a co dneska? Klienti třeba nejvíc vyžadujou. Já si myslím, že uh, klienti si stále víc uvědomují, uh, že uh, chcou doma spíš bydlet než být otrokem nějakých zařízení a technologií. A těch technologií v dnešní době je strašně moc. Jakože dneska, když už člověk staví nějaký dům, tak uh, tam má kromě velké spousty různých světel, tak tam má samozřejmě uh, velmi často klimatizaci, má tam topení, uh, má tam žaluzie, má tam závěsy, uh, velmi často tam má rekuperaci, uh, zavlažování na zahradě, uh, nějaké vyhřívání různých částí uh, toho bytu a podobně. Uh, plus má všechny ty smát zařízení, pseudosmát, ty, mm -hmm. ty chytré pračky, ledničky a, a podobné věci. No a uh, tohle všechno, kdyby měl ten člověk ovládat, tak vlastně je otrokem toho domu. Protože mm. <laughs> vlastně, vlastně furt se musí starat, že když náhodou chce šetřit energiema a otevře okno a přitom se topí, tak vlastně topí pánu bohu do okna a podobně. Mm. Čili tohle všechno my vlastně co nabízíme, takže to integrujeme a zjednodušíme. To znamená, všechno se to chová samo, to znamená, že když někdo chce otevřít okno, tak se ale vypne topení automaticky, jo? nebo mm -hmm. když on řekne, chci mít doma, nevím, 22 stupňů. A tehdy a tehdy, tak prostě vlastně těch 22 stupňů doma mít bude, ne? že jede třeba z lyžovačky a teďka přijede domů a klepe se a rychle začne topit. Mm -hmm. Ten dům ví, že, že už se chystá na cestu domů a ví, že je potřebuje na vytopení 3 hodiny. Tak 3 hodiny předtím, než ten člověk přijede domů, tak mu začne topit a, a vytopí mu to na ideálních 22 stupňů, v ložnici 19 nebo 18, kolik si kdo přeje mm -hmm. a podobné věci. Takže, takže ten dům mu připraví komfortní prostředí, tak aby se o to nemusel starat. Nebo mm -hmm. třeba takový oblíbený, uh, oblíbená ukázka vlastně toho, jak to může pomáhat, je třeba ráno. Když člověk ráno vlastně vstává, tak samozřejmě Jedna z ne nepříjemných částí dne, budíček a tak dále. Tak v našem chytrém domu vlastně vůbec žádný budíček, protože chytrý dům ví, kdy vstáváš. A místo otravného budíku se ti pomalu začne ostahovat uh, začne závěz, aby, aby plíno na tebe šlo uh, vlastně světlo sluneční, mm -hmm. začne ti hrát příjemně hudba, která se postupně zesiluje, a tak dále, až ty se příjemně probudíš. A teď první, co většinou člověk dělá, tak jde do koupelny. Ta, ta hudba, která ti začala hrát, tě provází i do té koupelny, takže nemusíš si na mobilu přinastavovat nic jiného. Mm -hmm. e, tam už tě čeká nahřátý župán pěkně na, na tom. No, <laughs> na nějakým, no, no. Ty tak vykládáš, <laughs> takový bych chtěla ráno. <laughs> takže, takže to je prostě to, že chodíš domů bydlet. Jo? V dnešní době třeba lidi investují obrovské částky do chytrých aut, aby to mělo ještě tuhle funkčnost za mm -hmm. tuhle funkčnost a tak dál, ale v autě tráví. Hodinu, dvě, někdo víc. Ale v domě trávíš většinu svého volného času a. A tam už třeba odmítají jakoby, jo, zainvestovat, aby jim to přineslo stejný komfort, mm. nebo odmítali. Teď už to stále víc chápou mm -hmm. a ten koncept těch smart homů se rozšiřuje víc a víc. A mm -hmm. Myslím, že je to jenom otázka času, tak jak smart fauny ovládly vlastně všechny. Z začátku člověk řekl, to mě bude neustále rušit někde na cestě, to ani nechci. A dneska už nemůžeš být ve smart phoneu ven. No jasně, a myslím, a už si, zase že... hodinky že a, no, přesně, a další tak. vychytávky. No. <laughs> Takže a v dnešní době si Myslím, že ten, ten boom tady těchto smart zařízení, i těch smart home zařízení a vůbec těch technologií smart je na vzestupu a ten boom se očekává, že, že bude stále větší. Mm -hmm. A za pár let už nikdo nepostaví žádný dům, který nebude aspoň nějak smart, Takže, mm -hmm. takže my máme to štěstí, že jsme zachytili tu tu vlnu, vlastně, která mm -hmm. se teďka na nás žene s těma technologiemi hned na začátku a v době, kdy ostatní budou zjišťovat, že najednou je dobré v tomhle podnikat, tak my, my, už budeme mít prostě, už, už teď máme lety zkušenosti a budeme jim mít stále větší, takže, takže se, bude, budeme mít dobrý pocit, že jsme na čele toho peletonu, že neděláme jenom takový ty uh, zařízení, který rychle někdo slepí z nějaké elektroniky, co si koupí z Alzi, ale děláme kvalitní dům, který je postavený na průmyslových standardech, který s tím člověkem bude žít 20-30 let. Po celou dobu životnosti prakticky toho domu a, a budeme přinášet zjednodušení a komfort. To zní skvěle. No ale řekni našim jako divákům i posluchačům, všem se třeba jiní. Vy jste byli jedni z prvních, dá se říct? když jste začínali 2016? Uh, já bych neřekl, že jsme byli jedni z prvních, kteří montovali jako nějaký smart zařízení. Takových firm bylo a, a je spousta, ale většinou uh, to byly firmy elektrikářsky zaměřené. To znamená, že nakoupili hardware, nasázeli někde nějaké čidla, udělali tam nějakou základní konfiguraci a řekli, a takhle se to teďka chová a takhle to používej, milí uživateli. Ano. Jo? Když to náš koncept byl jiný, my jsme pochopili, že budoucnost těch smart homeů je vlastně v IT a v bezpečnosti, protože pokud to nebude kvalitně naprogramovaný, že ten dům bude dělat to, co chce uživatel, ne to, co chce ten elektrikář. A pokud to nebude dokonale zabezpečený, že lidi nebudou mít dobrý pocit, že je nemůže někdo zvenku sledovat nebo nějak ovládat a tak dál, tak, tak se to neošíří. Ale mhm. Tím, že jsme zainvestovali do, do IT a bezpečnosti, většina našich lidí jsou ITci, programátoři, bezpečnostní experti a podobně, tak najednou to ti zákazníci vidí, že to je něco něco víc. Mm -hmm. A nejenom tohle, ale my stále přinášíme něco nového. Máme třeba taková věc, jako by uh, automatické přizpůsobení chromatičnosti světla. Jo, je to vlastně něco, co ti vlastně dodá tvému organismu takový příjemný pocit a je to zdravý pro tvůj organismus. Jo? Mm -hmm. To znamená, že, že, vlastně to světlo, které svítí v té dané místnosti, tak jeho barva a intenzita je, se učuje podle toho, kde je zrovna slunce. To znamená, ráno se stává s nějakou takovou tou načervenou barvou, protože ještě nejseš plně probuzená, přes den seš největší aktivita, takže už ta barva jde do to spektrum do modra, aby měla co největší výkon a večer už se zase vrací tou křivkou na to takový to odpočinkový režim, aby, aby příjemně pak usínala. A to pak je rozdíl, když, když vlastně to tělo má příjemný prostředí po celý den, včetně barevného provedení a, a, všude kolem tebe mm -hmm. se děje to, co ty potřebuješ, ty se soustředíš na tu svoji věc, kterou chceš dělat, tak pak pak i ten pocit toho zdraví a toho všeho, pak se ti mnohem líp dělá ta tvoje práce právě a mnohem no. líp se ti děje. No. Takže v tomhle si myslím, že jsme uh, hodně napřed a máme, jak jsem říkal, ty experty na IT, bezpečnost a tak dále, mm -hmm. takže se na nás obrací i uh, přímo Firma loxon třeba s nějakýma vychytávkami, Je to něco, co opravdu je nějaká, nějaká specialitka, třeba kompletní ovládání hlasem toho domu, že mm -hmm. jeden klient to viděl někde na Floydě a chtěl to prostě kompletně ovládat všechno hlasem, tak se obrátili na nás, protože tam už vlastně končí možnosti těch dalších firm, který to umí udělat jenom do určité míry. Aha. Takže tak to. v tom věřím, že Smarton je, je na peletonu a, a, a dlouho ještě bude, protože nechceme stát, my neustále osteme a, a zdokonalujeme řešení pro naše klienty. A kolik vás dneska je ve firmě? My využíváme, máme nějaký svoje kmenové zaměstnance, plus máme řadu uh, firm, které pro nás dělají jak soudovatelské, nějaké elektrikářské firmy a tak dále, ale nejsme velká firma, je to tak do 20 lidí. Mm -hmm. uh, nicméně uh, přemýšlíme o tom, uh, že budeme, nebo už teď jsme začali, jako posilovat tým, protože těch zakázek je stále víc. Ty, ty firmy, které něco takového budují, nebo i ti koncoví zákazníci, dneska už i developeři, prostě poznávají, že dělat se smartphonem se jim vyplatí, protože mi to, co slíbíme, tak opravdu uděláme. Hmm. A, a umíme to udělat tak, aby byl ten zákazník spokojený a, a nemusel si pak stěžovat a nemusel se to pak opravovat. A navíc poskytujeme i, i servis kvalitní, to znamená, máme helpdeskový vlastně servisní centrum, kde hmm. my víme o té případné poruše, co se stane u toho klienta, nebo co se stalo ještě dřív, než on sám. Takže mu zavoláme. Pravděpodobně, vám někdo přesekl kabel, nechcete, aby přijal někdo a vyřešil to. Čili ty služby, mm -hmm. které se k tomu, ty balíčky různý servisní, které k tomu máme, a ty další věci znamenají, že, že máme stále větší poptávku a už to nestíháme. Mm -hmm. Takže přemýšlíme teďka, jakým způsobem se dá rozvíjet a nabírat další lidi. Rosteme rychlým tempem, v začátku jsme zdvojnásobovali obrat, teďka už minimálně máme 50% nárůst obratu každý rok, mm, což, je super. což je na novou mladou firmu uh, velmi dobrý výsledek. Ale i tak potřebujeme stále víc a víc lidí, takže takže přemýšlíme o tom, že uh, bychom umožnili. Uh, nebo že bychom přizvali nějaký investory, kteří by chtěli vlastně do toho úspěšného projektu zainvestovat, aby jsme mohli růst ještě rychleji, mm -hmm. protože je nám líto odmítat zakázky, protože hod nemáme lidí a neumíme Jasně, to profinancovat. Mm -hmm. uh, ale pokud budeme mít jakoby zdroje, tak uh, porosteme určitě ještě ještě mm -hmm. raketovějším tempem, než rosteme teď. Tak třeba nás někdo takový poslouchá. Takže hledáš nějakého investora, partiáka, a jaký hledáte pozice do firmy? Uh, v podstatě na ty projekty, které už teďka víme, že uh, máme poptané a zákazníci to po nás jsou, tak uh, největší uh, poptávka ze strany nebo z pohledu uh, lidí, kteří by po nás mohli dělat, tak jsou smart home konzultanti. To znamená, to jsou uh, lidi, kteří dokážou... Pochopit, co ten zákazník vlastně požaduje, pak to správně navrhnout uh, a, a následně s vlastně využitím třeba smart home technika to zrealizovat mm -hmm. a případně to i předvést tomu zákazníkovi. Pak hráme projektanty, kteří dokážou vlastně ten projekt dobře nakreslit, mm -hmm. navrhnout tak, aby se těm uživatelům v tom dobře bydlelo. A je řada dalších pozic, které dřív nebo později budeme potřebovat obsadit. Projektového manažera třeba hledáme, mm. aby jsme mohli, aby ty lidi mohli dělat to, v čem jsou dobří, aby nemusel prostě CEO v podstatě řešit projekty, ale mohl se soustředit na strategický rozvoj mm. firmy. Budeme určitě potřebovat někoho i do obchodu, ale teď obchod spíš brzdíme nebo marketing, Jasně, protože máme zvládlo. víc, víc zakázek, než, než jsme schopni udělat. Takže, takže chceme růst různými směry. Mm -hmm. uh, chceme se posouvat i do projektů, který se teď můžou zdát jako snílkovství, ale to já jsem vždycky poslouchal. milku ty se snílek, jako mm -hmm. vrať se, jo, buď nohama na zemi. A, mm -hmm. a pak najednou, když viděli, že, že to jde, tak, mm -hmm. tak uh, mě dali za pravdu, že, že tehdy jsem měl pravdu. To znamená, chceme se posouvat i do projektů typu, že třeba do budoucna smart jachty, nebo smart jetty, mm -hmm. nebo nějaké velké velký projekty, administrativní budovy, aby jsme mohli uh, jakoby uh, zefektivňovat. Teď je no, velký téma úspora energii, no. takový smart home, to je, to je ideální na to, protože ten přesně si dokáže zesynchronizovat, co kde má být zapnutý, co se má vypnout, kdy se má využít sola, kdy se mm -hmm. má elektrika pustit do nabíjení třeba elektrického auta, kdy se, kdy se má přebytek pustit do vyhřívání bazénu. Jo. Mm -hmm. Čili máme řadu takových jakoby nápadů i škálovatelných, že máme nějaké softwarové produkty, které chceme jakoby opakovaně, aby jsme je dali té komunitě, protože my nezvládneme zrealizovat všechno, ale, ale chceme je poskytnout té komunitě, aby, aby mohli ty chytřejší domy, ty, co umíme dělat my, tak mohli dělat i druzí a, a rychleji. To znamená, aby se ten koncept smart homeu šířil co nejvíc do světa. Svět. Takže máme globální ambice a, hmm. a chceme, chceme uh, zlepšovat svět. A to neuděláme jenom v Česku, že jo? Potřebujeme zlepšovat, zlepšovat, po celém světě. Jo, no na napadá plno otázek, jak mluvíš. Tak se ještě zeptám, že možná to napadá i naše posluchače. Co by měl splňovat ten smart home konzultant? Musí to být člověk, co rozumí jako těm IT věcem? Uh, v podstatě samozřejmě pro nás ideální je, pokud už má nějakou zkušenost s nějakým smarthomem, dokáže ho nějak nakonfigurovat nebo naprogramovat, dokáže pochopit, co ten klient vlastně opravdu potřebuje a navrhnout mu to správné řešení. Ale není to nutnou podmínkou. Jako v podstatě nutná podmínka je, že potřebujeme lidi, kteří jsou pro tyto technologie nadšení a chcou to dělat ne, protože si potřebují někde vydělat peníze, ale chcou to dělat, protože chcou spolu s námi měnit svět. Ano, to znamená, učil. Chcou, baví je to, chcou přicházet s novými technologiemi a obohacovat ty naše řešení o, o další systémy a tak dále. Teď nedávno jsem měl tento týden jsem měl pohovor vlastně člověkem, který prostě má sen, že si kromě uh, smart home domácnosti pořídí smart robota, který mu bude nalívat víno. A, <laughs> jo, a tak, takový věci, co jsou vidět no, ve science fiction, ale já myslím, že právě s takovými lidmi to budeme schopni nabídnout i našim klientům za přijatelnou cenu, protože ho zase to bude zasazené, zaintegrované do té domácnosti. Takže no ten no. robot bude vědět, kdy obvykle a co ten jakoby no. klient chce, a, a poskytne mu i služby typu <laughs> přinést kafe a, a nalít vínu a podobně. Nebo co No Já si osobně myslím, že dneska je důležité, aby ty lidi chtěli pracovat a chtěli se rozvíjet a pak je může všechno naučit. Že jo? A hlavně to. komunikovali a byli spolehliví. To bych řekl, že jsou dneska, aspoň podle mě, nebo mých Zkušeností, co potkávám různý majitele firm, ty hlavní jako požadavky. No? Jako ono se na těch různých konferencích o leadershipu a podobně o personalistice, tak mluví o firmní kultuře a tam si myslím, že ta je našimi zaměstnanci lidmi, kteří u nás dělají je oceňována nejvíc. Máme hmm. hodně uh, flexibilní pracovní dobu, máme možnost dělat z domu, máme možnost uh, dělat tehdy když. Tomu člověkovi se to hodí. Mm -hmm. Máme velmi vypracovaný způsob týmové spolupráce přes uh, tady ty různé softwarové uh, nástroje a podobně, tím, že tam Jasně, máme softwaráře, takže, jo, jasný. takže, takže máme, máme na vysoké úrovni všechny mm -hmm. ty nástroje. A hlavně to klima je tam takové, že, že všechny to baví, všichni uh, spolupracují a jsou nadšení. A mm -hmm. pro, pro tu naši věc vlastně, zjednodušovat lidem svět ve stále složitějším světě, což je i součást našeho, naší ne. vize. Takhle to se ti povedlo, protože na město to přineslo neskutečně. Já už teďka nic jiného než všechno smart nechci, a to, se, to mám smart network, ale zkus nám říct, že to tady nezaznělo, ale ty seš jako vím, že pozitivní ani s tě nerozhodí, ale byly tam někdy momenty, kdy jsi to chtěl zabalit, když jsi to chtěl zdát, nebo už prostě se něco stalo. a... Uh, jako upřímně, samozřejmě člověk má takové myšlenky, jestli, jestli v takovéto situaci, v takové konstelaci není lepší s tím přestat, ale já jsem člověk, který se strašně rád zdává. A já si prostě jdu za svým snem, ať to stojí, co to stojí. E, spíš jako bych řekl, že lidi kolem mě, ať už mi partneři nebo kolegové, tak uh, několikrát prostě měli chvilky, kdy řekli, hele, teď už to fakt nemá cenu, teď už to prostě buď neufinancujeme, nebo prostě přijdeme o lidi, nebo prostě zákazníci nebudou spokojeni a tak dále. Není lepší to prostě už teďka uzavřít, jako jo, odejít s čistým štítem. A já říkám, ne, není prostě. My to neděláme proto, aby jsme bezprostředně okamžitě vydělali, my to děláme proto, aby rostla hodnota té firmy a aby jsme pomocí ní měnili svět. A tomu konceptu já neustále věřím, protože smart homey prostě jsou na Vstupu, takže pokud neuděláme zásadní chybu, tak nemůžeme neuspět. Je to mm. jenom otázka času. A vždycky těm kolegům, kteří mají takový tendence říkat, že to nemá cenu, že že nikdy velký peníze na tom nevyděláme, tak vždycky připomenu, co už jsme udělali. Říkám, hele, podívej se, kde jsme byli před dvoma rokama. Jo? Podívej se, kde jsme byli před rokem. Jo? Podívej mm. se na náš obrat. Podívej se, kolik jsme měli lidí tehdy, kolik máme teď. Jo? Podívej mm. se, jaký máme nádherný showroom, jaký jsme měli před dvěma rokama. Jo? Mm. Čili a, a najednou jim dojde, že, že je dobrý, že, že někdo, kdo tomu věří, být třeba samozřejmě jsou cashflow krize a podobně, zejména ve stavebnictví, když získáš projekt a začneš na něm dělat a třeba až za dva roky uvidíš peníze, mm, což mm. Je, jako by, je velmi těžký profinancovat. Uvěřím. Ale i všechny tady tyhle krize, které nás potkali, tak jsme tak jsme překonali. Banky vidí ten koncept, že je velmi, velmi dobrý, takže rádi nám klidně uvěrují, ne, nemají s tím žádný problémy, víš, že jsme zdravá firma. Mm -hmm. Ale uh, my chceme růst ještě rychleji a proto začínáme přemýšlet o nějakých těch investorech jako takových, kteří by chtěli mm -hmm. to opravdu nabůstovat. Nejenom, jak bychom rostli lineárně, ale aby jsme opravdu uh, z toho udělali značku. Ještě než to bude, jakoby, než nás převálcují, nebo než se do, tohodle, do téhle oblasti začnou uh, míchat Googleové a a podobně, kteří mm -hmm. jsou zatím v oblasti té spotřební elektroniky, ale uh, možná za pár let pochopí, že to je ta, ta mm -hmm. oblast, do které by měli zainvestovat, tak už tehdy my chceme být konkurenční schopní a na světovém trhu, nejenom v Česku, takže, takže proto přemýšlíme, že, že budeme expandovat už teď, dokud ano, ještě čas, ano. aby jsme byli připraveni na ten čas, kdy už ta vlna bude <laughs> opravdu. <laughs> tak ná, rychle najít zespoň. investora a než si to pusíti z Google, jo, ten podcast. <laughs> <laughs> <Okay>. <laughs> no a co mě ale napadá, to možná napadne, protože když si někdo představí, že by to chtěl, tak si myslím, že přijde myšlenka, že to je možná hodně nákladný. Uh, a, a ta úspora se projeví až postupem času. Jak to třeba vysvětlíš klientům? Kolik stojí takový mít chytrý dům, a kdy se projeví ta úspora? Uh, já myslím, že. Uh to ti asi úplně neřeknu přesně, kolik stojí chytrý dům, protože je to hodně, hodně individuální, Jasně, strašně pořádací. to záleží, co chceš, co už máš vlastně, jakým způsobem to chceš naimplementovat a podobně. Ale určitě to něco stojí, neříkáme, že je to zadarmo, ale když, když si spočítáme, kolik by stejně ti klienti museli do těch různých zařízení nainvestovat, a, kolik pak ten čas, který stráví tím ovládáním a těma starostma s tím, tak když tohle spočítáš, tak uh, zas o tolik velký navýšení to není. Není to, nejsou to dvojnásobky cen, jo, je, jsou to prostě, furt se pohybuje někde 10, 15, 20 třeba jakoby ceny toho mm -hmm. bydlení, což běžná elektroinstalace je třeba 5 až 10, jo, čili je, je to navýšení oproti běžné elektroinstalaci, ale, ale není jak dramaticky mm -hmm. a hlavně, to, kolik ti to uspoří času a, a kolik ti to i nervu. Se u nervu a uspo i těch technologií, které bys jinak musela koupit, tak tak tam bez je plus samozřejmě ta energetická úspora a mm -hmm. podobné, co ti to časem začne, začne spořit. Takže mm -hmm. řekl, je to určitě, něco to stojí, ale určitě se to vyplatí zejména vzhledem k tomu, co ti to přinese jako uživatel. Ano, že na začátku dáš o nějakých 10-20% víc, ale pak se to projeví, protože to v tom domě, jak říkáš, že třeba 20 let. Jo? Přesně tak. Jo, když si to člověk pořídí nějaký jednoduchý udělátka, nakoupí si z Amazonu nějaký nebo od Philipsu nějaký žárovky, které umí jakoby barevně svítit a ovládat se přes mobil, to je, to je jako hračka. Jo? S tím si člověk vydrží hrát pár dní a pak ho to omezí a, a pak už zase ho bude otravovat, že musí vlastně, jo? používat mobil, aby si vůbec osvítil pomalu a hlavně po dvou letech skončí záruka a už nikdo prostě nepřijde a nevím, jak oni řeknu, kupte si nový. Jo. To yes. znamená, když to my to projektujeme tak, aby to bylo nejlépe na životnost toho domu a minimálně vlastně záruka třeba zpětné kompatibility, když chceš jenom něco třeba opravit nebo, nebo doplnit jo? Nějaký, nějakou novou vlastnost, tak ten, třeba ten hardware, nebo ta firma Loxon, která dodává ten hardware, tak zaručuje 20 letou zpětnou kompatibilitu. Takže i po 20 letech tam stále můžeš přidávat věci, které ti budou s tím systémem, který jsi přes 20 letkami nainstaloval, stále fungovat. Takže mm -hmm. v tomhle je to výborný a myslím, že jsme vsadili na výbornou platformu. A to, co neumí ten Loxon, tak doplníme, doplníme uh, produkty, které vlastně jsou s tím kompatibilní. A nebo mm -hmm. když už někdo něco má, dokážeme to zintegrovat. Není nutný všechno vyměnit, zahodit. Ale prostě propojit to. Inteligentně to propojit se vším, co ten klient chce mít nebo už má. Mm -hmm. No tak to byla důležitá informace, to děkuju moc za to, že jste doplnil. No a teďka už teda nám řekni, co plánujete na nejbližší rok, dva, kromě té expanze, tak máte připravený zase nějakou novinku do domácnosti, co nám můžeš prozradit? No eh... Máme určitě <laughs> několik novinek uh, přichystaných, ale uh, nechtěl bych to úplně jakoby pozrazovat, mm -hmm. protože tím, že se považujeme za uh, lídry tady v ten, ten technologickém rozvoji tady těch smart homeů, tak nechceme příliš napovídat uh, naší konkurenci. Ale uh, když přijdou uh, klienti do našeho showroomu, tak uh, některé věci už uvidí teď mm -hmm. a každým měsícem nebo rokem budou přibývat další. Takže takže pokud někdo má vážný zájem vidět, co taková, takový smart home vlastně představuje, jak se to chová, co mu to může přinést a podobně, chce to zažít na vlastní kůži, vlastně, tak může přijít do showroomu a tam určitě naši specialisti rádi popovídají, jednak co už umíme teďka a co chystáme a podobně. No tak jo, tak určitě pozvánka tam platí. A uh, řekni nám, protože my jsme se, ty seš hodně i mimo uh, Českou republiku, jak jsme si říkali, ale párkrát pár s někoho navštívil, nebo vaši zástupci chodí na networking. Pomohlo vám obecně nějak networking v podnikání nebo tobě za ty roky? Uh, určitě networking uh, obecně je vlastně obudování vazeb mezi, mezi lidma. A dá se říct, že všechno, co uh, teďka máme, nebo tam, kde jsme, tak je díky tomu, že proběhl nějaký networking. Ať už je to přes uh, setkávání, který, uh, které organizuje Smart Network, nebo přes uh, reference od našich zákazníků, nebo, nebo přes nějaké, uh, nějaké známé a podobně. Takže uh, já věřím na takové jakoby řízené náhody, mm -hmm. <laughs> díky kterým se pak ta filma uh, jako posunuje uh, dopředu. Takže třeba to, že jsme teďka na Kaštonové, tak bylo díky tomu, že. Já u svého uh, zubaře, uh, vlastně, který je jeden z nejznámějších v Blně, uh, lukl jo, a byl jsem u něho, byli jsme kamarádi a on říkal, a co ty děláš? Já říkal, my děláme smart home a on najednou, je, my zrovna teďka rekonstruujeme dům, nechcete nám to tam udělat. Takže jsme začali tím a on říkal, jo, a já znám ještě jednoho a teď mě seznámil vlastně s podnikatelem Verbou a ten, ten zase jsme se navštívili a řekl, jo, budu něco budovat, mohl bych mít do to zájem, teď mě zase seznámil uh, s radkem z centra a ano. jsme se naští a, vlastně a teď, jsme, teď máme hlavní pobočku přímo na kaštoně Díky tomu, že někde u zubaře padla jako diskuze, co zrovna děláš. Ano, jo? to je a nádherný příklad. To je, to je, přesně to, co funguje i na vašich smart networkcích. Čili já jsem tam několikrát byl a jako vždycky to bylo pro mě pozbuzující hlavně ty, ty, vazby, jak tam vznikají a, a, a ty, ty, ty kontakty a ty nápady. Uh, teď teda tím, že jsem většinu času v zahraničí, tak uh, to není úplně uh, reálný to naštěvovat pravidelně, ale určitě jsem za to rád. No. Jako v nejbližších třech týdnech mě čeká teď v neděli letím do Kataru, pak letím do Emirátu, pak do Jaru, pak do Kuwaitu. takže, <laughs> <laughs> takže těch cest je hodně, ale když budu někdy další dobu v Česku, tak určitě si rád na nějakou vaši akci zajdu. No určitě, já si pamatuju, že naše první setkání bylo na online networkingu právě v době COVIDu. Jo, máš pravdě. a to si možná, nevím, jestli jsi byl v Sokolnicích nebo v Kataru, ale každopádně i tak se dá propojit. A já moc děkuji za tu tečku, protože ty jsi řekl, networking je všude kolem nás. My děláme ten organizovaný, ale i ten neorganizovaný skvěle funguje a proto nikdy nevíte, kde je dobrý se zmínit v obchodě, u zubaře a možná najdete nového zaměstnance, možná klienta, možná dodavatele. A já ti za sebe chci popřát, ať Smarton je ten lídr neustále, ať se udržíte, ať najdeš ty správný lidi do týmu i investora a my ti se Smartem budeme držet pěstí. Tak moc děkuji a děkuji za pozvání, bylo to moc příjemné. Já taky děkuji.